asistentka bude sedět tady na tom místě, respondent bude tady, tak, aby oba dva viděli na obrazovku, aby viděli ty prezentované fotky. Ty lidi na těch fotkách budete hodnotit podle toho, jak jsou vám sympatický, máte 4 možnosti odpovědí, vůbec ne, spíše ano a zcela ano. Spíše ano. Spíš ne. Spíše ano. Zcela ano. Zcela ano. Spíše ano. To je přesně ono. Krásně nám to vychází. Spíše ano. Sledujeme, ano. Jak úsměv je důležitý v lidské komunikaci. Já si myslím, že když s těma lidma jednáme milé, usmíváme se, tak je dokážeme naladit. I když třeba nemají úplně nejlepší náladu, tak když se na ně usmějeme, tak je to lepší. Když se usmívají lidi, tak usmívají všichni na sebe. Spíše ano. Zcela ano. Spíš ano. Kluci nás teď nesmí prozradit, protože sledujeme, jak je ten úsměv nakažlivý. Luce mluví jenom na polovinu těch lidí s úsměvem a čekáme, jak oni zareagují a jak budou hodnotit ty lidi na fotkách. Je to tak jednoduchý, že ona se jenom usmívala na vás. Na ostatní se neusmívala. Fakt? Je takhle. Já mám úsměv hrozně rád. Já to beru tak, že když jdu po ulici, tak vím, že všichni jsou takový to, protože to nevnímají a já se snažím dávat ty koutky nahoru a tím přenášet i tu energii na druhý. Když se lidi usmívají, tak určitě mám lepší den. Každá kladná nebo pozitivní reakce ve mně vzbudí ještě větší reakci. Myslím, že je to něco jako přináší nějaký štěstí podle mě, prostě, že vám to zvýší tu náladu, zlepší vám třeba ten den a je to taková maličkost, co může člověk udělat pro toho druhýho. Když jsme my lidé k sobě slušní, tak jde všechno líp, asi v tom to bude. Je to na každém. Náznak náklonosti. Říkají o mě, že jsem takový sluníčko, že jsem takový světlo, který se snažím do lidí rozdat.